Vzadu musíš, to se nevyhrabeš. Levý se utočilo jenom. Pomalu ti to vyjede z toho důl? Pomalu. Pomalu. No porychlejš trošku, ne tak pomalu. To je do toho stromu. Ne, to nevyjedeš. Dolů jeď. Zatní hazard, blinky! Když za to jelo auto! Lidi se tady budou motat dole. Jaká bezpečnost, kurva. A už to je v piči, už tam udělal to, už to nevěru ani já, vole. Počkej, to neskusí, to si dá na hubu, ta piča. Ne, to nevím, on se dostane zapíkanej. Vidíš, mu akorát hrabe to, který odlehčí. No. Je přesně na... Na piču. Tak na to nevyjede. Tomu se pína rifěrák, ne?